Žáci základní školy mezi sebou v průběhu roku soutěží mnoha odvětvích od různých sportů, přes šachy, pevecké či recitační soutěž až po různé vědomostní olympiády. Žáci prvního stupně se tentokrát sešli na soutěži ve Šplhu. Šplhalo se v Jablunkově, kde dorazili týmy chlapců a děvčat ze 4 okolních škol. Úkol zněl co nejrychleji vyšplhat po tyči do výšky 4,5 metru. Tentokrát děti soutěžili nejen sami za sebe, ale i za svůj tým. Mezi chlapci se nejvíc dařilo Sašovi z Jablunkova, který do cíle dorazil v čase 5,5 sekundy. Proč si myslíš, že jsi nezvítězil? No, měl jsem asi čas pod 5 sekund určitě. Pak první jsem jel s nějakým klukem menším, pak s větším a nakonec holkou. Myslím si, že vyhraju. Mezi dívkami se nejlepší čas podařil získat Marice z Návsí. Ta nahoru vyšplhala za 5 sekund a 67 setin. Nejlepší tým, který postupuje do okresního kola do Fritku místku, je tentokrát z Jablunkova. Z Jablunkova pro školní televizi Na stopě a zprávičky České televize Šimon Kubický a Tomáš Metny.